Tak, Royal Sejins. Právě jsme přijeli a ubytováváme se. Tak se koukněte, koupelnička, záchod. Je to tady velký, všechno. Takže takhle to tady vypadá. Postýlka velká. Tady máme nějaké překvapení, co nám tady přichystali. Koukneme se z balkónu, jak to vypadá. Pohled z balkónu je taky krásný. Takže se tam tady bude líbit. Tak pro ty, kdo mají rádi bazény, trošku bazénový inspirace. Royal Sejins. Nebo Sejins, nevím, jak se to vyslovuje. Nakoukněte. Vyžití opravdu krásný. Jeden bazén, druhý bazén, třetí bazén, čtvrtý bazén. Bazény, kam se podíváš? Samozřejmě u bazénu nesmí chybět restaurace. Ještě vám ukážu teda bazénky pro nejmenší, abyste věděli, jaký tady mají vyžití. Hotel se nachází v Antálii, oblast Lara, abych to neopomněl. Někteří mi potom to připomínají, abych uvedl i oblast. A vidím už tobogány, jelikož je polední klid, tak jsou zavřený. Já myslím, že dostačující jako jak pro dospělí, tak pro děti. Když si kouknu. Krásně. Vidíte? Já myslím, že to je tobogán je úplně bomba. A teď ještě vám ukážu pro nejmenší taky, že jo? Protože někteří cestujeme nebo cestujete s miminkama nebo s malýma dětma, tak abyste viděli, jaký tady mají vyžití ty nejmenší. Jsou tady různý malinký bazénky pro ty miminka. Vidíte, zrovna tady jeden, kde se můžou brouzdat. Tady mají venkovní hřiště, který je na rozdíl od některých hotelů teda ve stínu, což musím teda ocenit. Ano, koukněte, já myslím, že pěkné. A pro nejmenší i malinký tobogánky, skluzavčičky a jiné atrakce. Takže jdem se podívat. Ano. Já si myslím, že koncepce všech pětivězdičkových hotelů v Laře je skoro stejná a snaží se udělat to nejlepší pro hosty a návštěvníky. Vidíte, momentálně je teda polední klid, to znamená, že ty atrakce neběží. A teďko ještě vám ukážu úplně pro ty nejmenší. Tady se nachází další restaurace, další bar.
kdyby tatínkové a maminky měli chuť se občerstvit a nabrat sílu do dalšího boje s dětičkama, tak si tady můžou dát v klidu ve stínu drink, která si ping-pong a tady koukněte. Tady to jede neustále a je to takový opravdu pro ty malý špunty super. No a když přejdeme tady kousek, to znamená, dělám pár kroků. A co tady máme? Ano, lunoparky. Ano, lunoparky pro nejmenší. Koukněte, pro nejmenší. Tamhle už jsou větší lunoparky. A všechny ty lunoparky začínají fungovat večer, ale i dopoledne. 2 hodiny dopoledne a 4 hodiny večer. Hotel Royal Sejinc. Moře je kousíček, to tak řeknu 7 minut cesty, ale neustále tady brouzdají takovýhle vozíčky, který vás odvezou až na místo. Takže nasednete, když nechcete jít pěšky, pokud je horko, a jedete. Přesně tak. Počkáme, až nastoupí další lidi a jedeme. Rozjeď to, kamaráde. A už se jede. Opravdu je to kousek. Ale jsem po obědě, takže se mi nechce chodit pěšky. Jsem rád, že se vykoupu v moři a natáhnu se naši koji na lehátko. Zahrada příjemná. A budeme mít restaurace, které jsou určené k občerstvení po obědu. Když nechcete si vracet do hotelu, do restaurace. Jsme tu, to je první restaurace, kde si můžete i vybrat nápojovýho lístku i z toho, i z lístku jídelního, a udělají vám, dneska jsem třeba měl roštěnou, takže opravdu na to chcete. Moje dcera měla pizzu, udělal jí podepřání, takže se nají opravdu všichni. Slátový buffet, polívky, to je další bar, náhody, toalety. A už tady čekají lidi, kteří se budou vracet na hotel. Takže se podíváme takhle ještě a vidíme, to je další restaurace, to je bufetovýho typu, jestli neobjednáváte z jídelní lístku, a určitě každý si vybere. A tady je pláž. Tak, dneska začneme trochu obráceně a to je pláží. Protože vždycky začínám ubytováním, restauracemi a tak. Tentokrát jsme měli zastupovaný delfínky, kam létáme několikrát ročně rádi. My jsme byli v červnu a to, ale myslím si, že jsme vybrali dobře jako náhradu Royal Sejinc. A zatím jsme tady druhý den, ale nemám co vytknout. Samozřejmě třeba Delphi Imperial pro mě malinko lepší, ale jinak krása. Koukněte, vzadu jsou vidět hory. Dneska moře má nádherný, řekl bych, 27, 28 stupňů. Máme tady také molo, který je obrovský teda,
To asi musím říct, že je větší než mají delfíny. Co na rozlohu. Počet lehátek. Tady to takhle to krásně. Vidíte, dáme. Ta hvězda, to je Royal Sejins. Krásná barva modře. Tak, blížíme se tady k našemu baru, který je na tom, na molu, což je opravdu výhoda. Molo a bar, to je velké plus, který dělá hotely 5 hvězdama. Tak. Tady už vidím Sebíka a naše holky. Holky, nazdár! Haló, Andy, nazdár! Krásný koukněte. A my, já vás předvedu, kde jsme, aby jsme měli trošku soukromí a klidu, tak máme privátky. Ahoj, Juli. Takhle tady prostě jsme. Máme tady ledničku, obsluhou nás, šampíčko, lehátka. Jsme tady v klidu a ten výhled prostě, to je krása. Takže pěkný dny.